Do Terezína se v sobotu 3. března sjeli chovatelé a milovníci koní. Koná se tady totiž už 4. ročník přehlídky plemenných řepců a původových klisen. Akci, kterou odstartoval průvod koní městem, uspořádal Svaz chovatelů koní Ústeckého a Libereckého kraje ve spolupráci s městem Terezín. Hlavní program se odehrával v jízdárně. Svůj tady předvedli dámy v sedle i hřebci plemene Mini Horse a ostatní hřebci všech plemen. Diváci mohli obdivovat také klisny a hříbata. Kulturní program obstaral lovosický pěvecký sbor Inflagranty pod vedením Pavly Linkové. Úspěch sklidili také projížďky kočárem, které probíhaly v průběhu celého dne. Kdo chtěl, mohl si nakoupit u stánku s jezdeckými potřebami nebo se posilnit připraveným občerstvením. Další kulturní akcí v Terezíně bude již tradiční a velmi oblíbené velikonoční tvoření v kulturním domě, které letos proběhne v úterý 27. března.